Takže Niku, nakonec dva body bereš z tohohle zápasu? Tak my bereme každý bod. Každý bod si myslím, že na konci sezóny bude důležitý. A samozřejmě je škoda, že nejsou tři, ale zaplať pámu za dva. Co říct k tomu zápasu, nějaký divoký průběh, vlastně rychle jste prohrávali, ale 123 sekund a 3 góly, pamatuješ někdy takhle rychle nasázet 3 góly za 2 minuty skoro? A tak jsou takový zápasy, že to tam napadá takhle rychle po sobě a byly to hezký góly, hlavně Lájem, jak to dával z té otočky, od té prázdní, tak to byly krásný góly a je škoda, že jsme pak jakoby vypadli na 10 minut z té hry a nechali jsme Budějovice srovnat. Ale prostě taky ty zápasy jsou a fakt jako zaplať pánbůh za ty dva body. No. Překvapilo tě třeba, že oni nechali v bráně vlastně toho Rachovinu, i když v pátý minutě dostal takhle rychlý 3 góly, že nesáhli tě změně? Asi ne, tak nevím, jestli to byly úplně golmanovo góly a možná druhý golman byl zmrzlej v odsaď ze zimáku, takže to tam nechali, ale nějakým způsobem asi jsme, jako mě to nepřekvapilo. A oni si vlastně rychle vzali odechovej čas, že co jste si říkali třeba vy, že tam, to je oni logicky, že se potřebovali nakopnout, a co si říká ten tým, který vlastně se taky radí, no? Tak jako neustupovat asi z té hry, po těch gólech prostě být furt aktivní, nezalejzat dozadu a být jakoby nablízko u nich a nedat jim prostě tolik prostoru, aby oni se chytli a zašli hrát. A co nakonec teda, že oni pak vám dali taky vlastně slepený dva góly, přitom mi přišlo, že jako nějakým způsobem jste měli pod kontrolou dost dlouho. No, měli, ale prostě krátkodobý výpadek a oni se chytli takovýto momentum prostě toho zápasu, kdy a prostě využili toho, že my jsme jakoby nějak vypadli z tempa a srovnali to na 3-3. No. Doma se vám skvěle daří, začal jste někde tak dobrou bilanci? To na domácím ledě s nějakým manšaftem? Asi ne, je to super. Je potřeba prostě u toho vydržet až do konce sezóny a hlavně pro nás je potřeba dělat body i venku. To si myslím, že na tom zase tak dobře nejsme venku a teď budeme mít nějaký venkovní zápasy, tak je potřeba se zaměřit na to, aby jsme vozili body i zvenku. A v čem věří to domácí prostředí, to kouzlo? Tak asi celkově zimák, malý kluziště. A asi jedno s druhým, no, myslím si, že soupeři sem nejezdí radi, no. Zvlášť letos. Asi tak.